Otče nebeský, já ti děkuju, Otče, Pane, za každého, Pane, kdo bude poslouchat tuto chválu, Pane, nebo věříme, Pane, že skrze chvály, Pane, přichází osvobození, Pane, uzdravení, Pane, a tvá moc, Pane. My věříme, Pane, že skrze chvály, Pane, tvůj duch, Pane, se vstupuje do každé domácnosti, Pane. A proto ti děkujeme, Otče, Pane, aby skrze tuto chválu, Pane, lidi byli vysvobození, uzdravení, Pane. A hlavně jednou, aby byli, Pane, jednou myslí na tobě, Pane. Práne, já ti dávám čest a slávu, Pane, v tvém mocnom jméně Ježíš Kristus. Amen. Oh